Zase po další době zdravím u jednoho z mých receptů. Dneska vám chci ukázat, jak dělám pomazánku ze škvarků. Mám tady své domácí škvarečky. No, vidíte, že nejsou nějak moc extra velký. No, jsou prostě takový fakt malinkatý kostičky. Ty škvarky se melu. K tomu, nebo do té pomazánky ještě budu potřebovat, kromě těch samotných škvarků, okurku, hořčici plnotučnou, vajíčko natvrdo, sůl, pepř, toť všechno. Takže já teď si semelu škvarky, u toho samozřejmě nepotřebuji mít kameru, na tom byste si nic neviděli. Jakmile to semelu, nakrájím si okurky prostě na malé kostičky a společně to zamícháme a ochutnáme. Je to taková rychlovka, není na tom nic složitýho, určitě to zvládne každý. Jinak ještě bych se malinko možná vrátil k těm škvarkům. Když potom někdy budete sami škvařit sádlo, tak se snažte fakt jakoby to sádlo krájet na malinkatý kostičky, aby to bylo tak maximálně 2x2 cm. Je to lepší, že jednak se vám to bude lépe škvařit a jednak samozřejmě ty škvarky potom vypadají daleko lépe, že jsou takový, nejsou prostě samý sádlo, jo? Takže to je jenom takhle, kdybyste si někdy dělali. Kdybyste si kupovali škvarky někde z masny, tam samozřejmě budou veliký, tak tím jsem si téměř jistý. A chtěli jste si udělat pomazánku, tak doporučuji ty velké škvarky ještě malinko přeškvařit, aby se zmenšily, aby tam prostě nebylo tolik sádla. Takže pro tuto chvíli všechno a za chvilinku se zase ozvu. Škvarky mám samletý. Doufám, že i na kameře bude vidět, jakou to má hezkou barvu. Takový do zlatova, není to vyloženě bílý, protože ty škvarky, jak jsem říkal, fakt byly malinkatý a byly i s kouskama masa. Takže takový do zlatova. Takže semleto, okurka nakrájená, hned ji tam klidně můžu dát, to není problém, je to jedno. No, je třeba si s tím vyhrát, aby to byly takový malinkatý kostičky. Dáme hořčici na takovýhle množství, já nevím, takový určitě 3 vrchovatý říce 100%, možná dáme víc, uvidíme, jo, když tak ochutáme, předám můžeme vždycky, že jo, vyndat už se to nedá. Tak, sůl. Někdy jsou škvarky slaný, takže na to dávat bacha, to musí každý vědět. Můžeme i osolit malinko nepatrně víc než normálně, protože pak tam budeme dávat vejce a ty samozřejmě slaný nejsou, že jo. Tak, opepřit, zase podle toho, jak komu chutná. Celý to rozmíchám. Asi taková kejda z toho je. Ono teď to sádlo, ty škvarky, semletý, je to opravdu hodně řídký, protože je to semletý úplně na drobno. Samozřejmě doma je teplo, takže je to i taková, fakt jakoby hodně, no ani není. Já jsem, že to je taková hodně velká kaše, ale není. Takže tohle to důkladně rozmíchám. Myslím, ta hořčice s těmi rozlenatými škvarkami spojila. Tak, ochutnám, jestli je to dost slaný. Teď to je slaný akorát, tak já to ještě přisolím, abych to měl malinko víc, protože tam samozřejmě budou ty vajíčka. Kdo by chtěl, měl to dát takový navinulejší. Můžeme ještě dát trošičku láku z okůrek, jo, tam dám. Zase se to pořádně musí spojit. Hořčice tam mám akorát. Takže to už přidávat nebudu. Tak pěkně to spojíme. A až to bude hotový, až to bude vymíchaný, tak vlastně už tam do toho nebudu nic přidávat. Žádný koření, žádný sůl, nic. Už tím prostě nebudu nějak takhle moc kvedlat. Protože tam budu dávat ty vajíčka. A ty nechci mít, aby se z něj měl úplnou fašírku, jo? Aby to bylo úplně prostě na kaši. Jo? Takže proto to dělám takhle. Všechno naraz. Že si mě tím samozřejmě míchat můžu do nekonečna, že jo? Tím to musí nic nestane.
Super, super. Tak já to budu ještě potom si připepřovat zvlášť. Tak, takže teď už tím nesmím nějak moc extra míchat, protože tam budu dávat vajíčka. Dáme tam normálně klasicky, co je tam bramborový salát. No, s tím se krájet nebudu, když si můžu polepšit takhle. Dávám tam 6 vajíček do tohohle množství. Na váhy se mi neptejte, prostě mám tady nějaký kus škvarků, kolik to vážilo, nemám zdání, prostě to se vždycky všechno to dělá tak nějak od voka, že jo, průběžně, že jo, někdo to má rád tak, někdo tak, takže nebudu říkat na kilo škvarků 6 vajec nebo takhle, to prostě je na každém. Tak, a jak jsem říkal, teď už s tím co nejméně míchat, takže to fakt jenom lehce také jakoby převálím. Hodně opatrně. No, aby se mi to vajíčko a mě ten žloutek moc nerozbil. Tak. A tím mám vlastně hotovo. Teď už to můžu vzít, dát vychladit, mazat, nebo můžu i teď, protože to mám tu konzistenci úplně ideální, jo, že opravdu to není žádná vyloženě, nevím, jak se to řekne slušně, prostě to, není to bláto, tak, no. Takže pro tuto chvíli se vrátíme všechno, ještě vám ukážu, jak to prostě vypadá hezky na chlebu. Tentokrát ochutnávku Eliška dělat nebude, protože je to malá holčička, vím, že prostě to sádlo by nechutnalo, tak to je spíš takový pro dospěláky. Takže pro tuhle tu chvíli ode mě všechno a zase se budu těšit u dalšího videa. Mějte se fajn. Takže takhle to vypadá na tom chlebu, že se ještě vracím. Krásně jsou tam vidět ty žloutky, jo, protože jsme to opravdu míchali opatrně. A ještě jsem zapomněl takovej jako jednu věc. Někdo tam to třeba do té škvarkové pomazánky dává i cibuli nakrájenou na drobno, jo. Já ji tam nedávám, takže to jenom abyste věděli, že kdyby mi někdo psal, že jsem tam nedal cibuli, je to proto, že prostě já ji tam nedávám, jo. Vy si ji tam klidně dát můžete, je to na každém. Tak a teď, že to doopravdy všechno.